Dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu našeho politického pořadu podcastu Chuť boci. Dnes je naším ctěným hostem muž, kterého rozhodně není třeba představovat, pan prezident Václav Klaus. Dobrý den. Dobrý den. Pane prezidente, děkuji, že jste přišel, vážíme si toho. Já vám nejdřív na začátku položím otázky, které pokládáme všem, protože snažíme se vyskoumat nejenom. Dlouhodobé nadčasové i aktuální politické myšlení, ale také podstatu moci jako takové. Řekněte mi, vy jste byl předsedou sněmovny, premiérem jste byl, prezidentem jste byl, i v opozici jste byl. Takže řekněte mi, jak chutná moc, protože mnozí si myslí, že to lidé dělají kvůli penězům, že je lákají, jiní, že chtějí být lidé v centru pozornosti, jiní by tam být nechtěli. Stojí to za to, jak to chutná? Tak já myslím, že na tu otázku já neumím odpovědět, protože já to nevím. Já si myslím, že slovo moc se strašlivě zjednodušeně používá na všechno možné i nemožné. Já si nemyslím, že jsem někdy měl moc. Já si myslím, že jsem měl vliv něco udělat, něco možná rozhodnout, ale moc je trošku něco, něco úplně jiného. Moc nemáte, moc může mít diktátor v nedemokratickém režimu, ale my už od toho 17. listopadu jsme okamžitě žili se silným parlamentem za zády, se svobodnými médii, každou větu, kterou. Ten údajně mocný řekl, tak ta je okamžitě spochybňována z tisíc stran a tak dále. Takže mně se to slovičko moc je, po, zdá ne, docela nepřesné a nevhodné, ale vím, že se takhle používá, ale vždycky repliku. Já jsem nikdy necítil moc. Já jsem cítil šan, váhu nějakou, kterou jsem v těch pozicích měl a teda moc ovlivnit, ale za každou věcí, kterou jste se snažil prosadit, jste to nejdřív musel probojovat ve své politické straně. A jestli si někdo myslí, že to nebylo probojování, tak se velmi probojovávání, tak se velmi mílí a tak dále. Musel jste to probojovat ve vládě. Měl jste ve otřesné spoluhráče v té vládě, musel se to probovat v parlamentu. Takže moc je zjednodušené slůvko, jak chutná moc je otřepaná fráze, kterou já v principu odmítám. No, Mně to připomíná, když tady byl pan Andrej Babiš, předseda bývalý hnutí, ano, bývalý premiér, tak ten říkal, že moc měl, když byl podnikatelem, že tam opravdu rozhodnu, ale že má to limity, jakmile jste politik? No má to limity obrovské a myslím, že na to zapomínáme. A každý si myslí, že v těch 90. letech člověk nějakou moc měl i v těch 90. letech to bylo nepřetržitý souboj o každou, o každou maličkost a já jsem pochopil, jestli se můžete zaradovat, že tohle jsme prosadili, takže to je tak na půl dne zaradování, už, už v poledne se stalo něco dalšího, co vás zase vrátilo do vdělého stavu a do nutnosti prostě přijímat, že jste v komplikovaném, mnoha na mnohodimenziálním světě a toho já si vědom. Takže ty lidé, kteří zjednodušeně používají slovo moc, já myslím, že se mílí. Ale stejně jste se na politickou dráhu dal a dlouhodobě věnoval. Proč jste se na ní dal? Čeho jste chtěl dosáhnout? No to, já myslím, že tahle otázka taky je. Je legitimní v normálním systému kdy člověk bez jakékoliv fundamentální zásadní změny režimu, systému se rozhoduje, jestli bude jaderným fyzikem nebo, nebo politikem. V téhle situaci myslím, že musí objasnit, proč se dal do té politiky. Já musím říct, že pro mě toho 17. listopadu 89 a v následujících dnech prostě tahle ta otázka nestála. Najednou padnul Komunismus a my jsme měli pocit, že se něco musí v té zemi stát a zemi udělat, takže člověka spíš postrčila do té politiky nějaká nějaká, konkré, nějaká eh, situace. Takže, takže taky nebylo to žádné veliké rozhodování. Byla to potom v těch listopadových dnech 89 samozřejmost, kdy ani vteřinku člověk nepřišel domů a nezačal říkat, tak mám v tom pokračovat nebo nemám v tom pokračovat. Takhle otázka opravdu nikdy nestála. A myslím, že by i, i to by patřilo k tomu pochopit. Nicméně, abych vás trošku, trošku jako potěšil, že je nějaký moment, kdy jsem si uvědomil, že jsem se dostal do něčeho jiného, tak to k podivu nebylo. nebylo v tom listopadu 89, to bylo v září 90, kdy se roz, bylo obrovské rozpolcení v občanském fóru, a vy jste ještě asi nebyl na světě, když byl slavný hostivařský, hostivařský sjezd občanského, nebo kongres občanského fóra, nebo sněm občanského fóra. Najednou mě všichni zvolili předsedu občanského fóra a v tu chvíli to byla noc, kdy jsem potom nemohl spát, protože jsem věděl, že teď jsem definitivně vykročil někam jinam. No ale evidentně vám to zachutnalo, protože jste v politice zůstal 30 let, teďka už to bude 35. Uh, ale chodíte, mi, děkuji vám, já už jsem na světě byl, ale uh, děkuji. Uh, je nějaká hranice, kdy jste si říkal a stačí, jako kdy je hranice, kdy si člověk může říct a teď to nechám, já si pamatuju Sarajevský atentát, pamatuju si, tak jste to nazval, vy tenkrát ten atentát, pamatuju si různé pletichy kolem toho, zda budete prezidentem, nebudete, část společnosti vás tam nechtěla, Nevím, já, já bych odlišil krátkodeché úvahy tohoto typu. No to mě fakt za to nestojí. A, a dvě hodiny, tři hodiny žijete v, tom, v této představě. No to mě zajímá, jako, co vás přivede k té krátkodeché únavě, aby řeknete, ale stojí. Jako. Ne, spíše spíše ta krátkodecha úvaha a otazníky prostě po pár hodinách v mém případě vyšumí a vymizí a přesto se vracím k tomu, že mám pocit, že mám v té politice být. Mám pocit, že vyjadřuji přeci jenom nějaké myšlenky a postoje, které já považuji za potřebné, nezbytné, užitečné a myslím, že ta zpětná vazba, kterou dostávám z nejrůznějších stran a míst a úhlu, mě o tom přesvědčuje, že to dělat mám. Ale to mé přesvědčení je silné a navíc nedovedu si představit, že bych se stal dědečkem, který si hraje v a eventuálně sází kytičky nebo něco takového. Takže je to pro mě přirozenost. Třeba by to ta vnoučata ocenila potom. Možná i vaši političtí konkurenti. No, možná, že mi političtí konkurenti. Takže říkáte, by to, já jim radost neudělám. Jako. By to ocenili, ale, ale ta vnoučata, ta si už prostě na to zvykla, že, že, je, to, že je to trošku jinak. No, takže nejsem ten, kdo, kdo s nima chodí na procházku. Uh, a doporučil byste jim politickou kariéru a proč ano nebo ne? Ne, ne, ne. Já bych hlavně, hlavně, bych řekl, že bych vehementně bojoval proti tomu, jako sedmnáctiletý studentík se rozhodnout, že budu dělat politickou kariéru a že proto se vrhnu na studium politologie nebo nějakých takovýchhle disciplín a že se naučím být politikem. Nic takového neexistuje. To bych zásadně protestoval, kdyby některý z mých vnoučat já už jich budu mít snad za dva měsíce deset. Bylo No, to je neevropské číslo přeci v dnešní době. Tak jako kdyby mě některé dostanem. z nich řeklo, že chce jí dělat, dělat politické politologii a chce studovat tohleto, tak to bych se zlobil, to bych, to bych se snažil uplatnit veškerý svůj ne moc, ale vliv, to říkám záměrně, a rozmlouvat mu to a řekl bych, nejdřív se musíš naučit nějakou vážnou disciplínu, nějaký vážný obor a jestli v nějaké chvíli se dobéřeš k tomu, že by si eventuálně mohl být politikem, to je něco prostě úplně jiného. Takže určitě bych jim nedoporučoval jako mladý sedat na politiku. No, víte, studovat politické vědy a být politikem jsou ale dvě různé věci. Tak zaprvé už i já odmítám tu otázku nazvat to, co se studuje vědou je nadsázka, pane redaktore, to snad nemůžete myslet vážně, že existuje něco jako politické vědy. To je asi takový nesmysl jako evropské vědy dneska, nebo něco, nebo, evropská studia. No ekonomie je vážná disciplína, vážná disciplína, což samozřejmě není to, co předvádějí někteří takzvaní ekonomové v televizních, v televizních besedách, ale ekonomie je vážná, akademická abstraktní disciplína. No já jsem, protože ono je to součást sociálních věd všechno, takže studovat třeba souhrně ekonomii, sociologii, historii, tomu se říkalo ještě v 90. letech politické vědy. Tak takhle. Dobře, ta hmm. ekonomie také není natolik exaktně, by dokázala předvědět, předvědět v českém případě 10 milionů aktérů, jak se každý zachová? A ekonomie je velmi exaktní, jenomže e, lidé, kteří se pouští do ekonomie, tak ji odexaktňují tím, že, ji, že od ní dělají přísliby, že by mohla tu společnost přímo řídit a z ní vyplývalo něco, co by bylo uplatnitelné dneska večer v rozhodování vlády a tak dále. Tak to prostě není. Ekonomie je vážná disciplína za předpokladu, že nepřesahuje své hranice, své disciplíny. Jako že to Let's kdo zneužívá k tomu a vysvětluje nám různé věci, to já bych do ekonomie neřadil. A tím jsme, tím jste mě dostal přesně k aktuální situaci. Letošní únor z hlediska hospodaření státu je druhý nejhorší. Horší už byl jenom v loni. Hmm. No. Pan minister Stanuda říkal, ale že to je dobré, protože se Projevuje vliv ozdravného balíčku. Tak co si o tom myslíte? Ne, to je žertovné. To je skutečně žert. Ozdravný, já to slovo ozdravný bych nikdy nepoužil, ale Jak byste ten staňurův balíčíček, balíčíček je, je prostě prkotinou svým rozsahem a svým zásahem do naší ekonomiky, která by samozřejmě zásah zásadní velmi potřebovala. Takže to není ono. Prostě Staňurová, respektive Fialová vláda prostě žije pořád v pocitu, že rozpočtové deficity ničemu nevadí, čím více je státních výdajů, tím lépe ty lidé sami, jak jednotlivci, spotřebitelé, tak firmy nedovedou, neví dobře, kam ty své výdaje nasměrovat, kde ty své peníze použít, a prostě, protože Síkela a, a Výborný a Langšádlová to vědí lépe, tak se mají ty peníze co nejvíce nechat v rukou státu a ten je bude rozhazovat. Takže my žijeme v tomhle v tom, jak my ekonomové říkáme, měkkém rozpočtovém omezení, kdy nikdo nemá tu brzdu absolutní, že už dál nemůžu, když už, když už žiju v deficitu a tak dále, no tak no, máme takzvanou dluhovou brzdu. Dluhovou brzdu jsme si dali velmi, velmi vysoko. Pane redaktore, já když jsem jako ekonom, a v tu chvíli ještě minister financí s pocitem, že, že má být absolutní povinnost vyrovnaného státního rozpočtu. A vůbec nikdy bych si nemyslel, že, že to nemá být. A nemluvím o nějakých absolutních světových katastrofách teď. A v té my nejsme. Tak já, já si myslím, že rozpočet má být vyrovnaný. A když. V tu chvíli se začala připravovat Maastrichtská smlouva, která pak dala zrod, zrod euru, neboli společné evropské měně. Tak, jako, tak jsem zjišťoval, jaké si tam kladly podmínky na jednotlivé země, že nesmí se zadlužit víc než to, tolik, či. Myslím, že 1,5% ohledně průměru tři nejlepších. Nebo no poměrná. ale hlavní tam byla taková ta nej, nejznámější podmínka, byly 3%. Rozpočet nesmí být větší než 3%, deficit rozpočtu větší než 3% HDP. A oni to tenkrát přijali jako úžasný. Závěr, který zabrání finančnímu rozkladu nejrůznějších zemí. Že ho některé země nikdy nedodržovaly, to je věc druhá. Francie například nikdy ještě, nikdy v historii. Ale já vím, že jako ekonom, makroekonom a v tu chvíli ministr financí, když jsem slyšel tahle 3%, tak jsem mával rukou. No, to je tak nezajímavé, absurdně vysoké číslo, že to klidně můžeme podepsat, protože k té hrůze my se nikdy, nikdy nepřiblížíme. Neboli, neboli, časy se změnily a, a žít na dluh je považováno za normálnost a, a že se to nevyplácí, už lidské dějiny mnohokrát, mnohokrát ukázaly. Takže já bych velmi varoval proti spokojenosti. Já jsem teda pana Staňoru neslyšel, že se z toho raduje. To teď beru vás za Bernou Minci jako autoritu. Já myslím, že on by měl být zoufalej, že se mu ten deficit zvyšuje. Ale na druhé straně připustme, že měsíční data nejsou, nejsou totálně trend určujícími daty, tak já bych ještě počkal chvilku. No určitě. On přímo neřekl, že se raduje, ale že to označil za lepší výsledek než předtím a dobrý výsledek, protože ten trend díky ozdravnému balíčku je lepší. Ten balíček nic neozdravuje. Podívejte, ten, já teď tedy dokončuji práci, kterou jsem dokonce v pátek definitivně odevzdal redaktorovi, takový knížku, ne, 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 bychli, ale knížku, která se snaží, snaží, říkat, že naše ekonomika potřebuje něco jiného, i když tam neboju proti ozdravnému balíčku, to považuji za takovou prkotinu, že jestli se nemýlím, tak to jsem na těchto stránkách ani nezmínil. Takže ten ostravní... to prkotina, protože pětikolice říkala, že to nás zachrání v podstatě. – Ne, tak nechtějte, abych urážel pěti koalici. – Já nechci, že ale... se tam ale... na váš názor. Ne, ne, ne. já teď mě napadá, <těk> že na těch stránkách, kterých jsem xkrát opravoval v posledních týdnech, tak já teď váhám, jestli tam vůbec diskutuji o zdravném balíčku. Ale skoro, skoro mám pocit, že tam to slovo ani není. Ale to se jak, při, jak odejdu od vás, tak se na to, tak se na to podívám. Protože to, mluvím-li o vážných problémech naší ekonomiky a zabývám-li se, a to co jsou s ní jaké. udělat, tak si opravdu no slovo o balíček vůbec nespomenu. Jestli tím jsem hodně urazil dnešní, dnešní, vládní koalici, no tak to jsem ani tak neměl v úmyslu. Opravdu jsem si na to nespomněl. Takže, takže já myslím, že je naprosto nezbytné a to se snažím argumentovat, že je potřeba udělat zase systémovou změnu. Ten Ta tržní ekonomika, tak jsme ji zavedli v 90. letech, od té doby tak zdegenerovala z tisíce jedna důvodů a příčin, a některé se tam snažím analyzovat, tak zdegenerovala, že prostě ten systém nefunguje, fungovat nemůže, fungovat nebude. Takže myšlenka, že budeme dělat Prkotinské, prkotinské pohyby typu ozdravného balíčku a že s tou ekonomikou něco uděláme. Neuděláme. Co vy byste udělal? Protože jsme v krizi ekonomické. Nevrátili jsme se k růstu před rokem, před covidem? Ne k růstu. Ne. Nevrátili jsme na se úroveň, do úrovně před covidem. Ano. O růstu také ne, protože jsme v deficitu. HDP. – Stagnuje, no. ekonomika naše stagnuje. – Stagnuje, ano, ano, to je základní ano, charakteristika. Žijeme v, v chronické stagnaci. – Tak a co s tím? – Co s tím? No a já se mám to teď se snažil říkat. Jednotlivosti, jednotlivosti nestačí, chce fundamentální systémovou změnu, která znamená zásadní osekání Regulací nejrůznějšího typu, zásadní osekání všech brzdiček, které jsou tomu trhu házeny do cesty. A v tomto smyslu je to de facto. K návrat, k něčemu, co, co jsem kdysi nazýval transformace a nechci ta slova zneužívat stejným, stejným způsobem, ale myslím, že ten systém už tak zdegeneroval, že vyžaduje nikoliv mini ozdravné balíčky, ale radikální změnu. Škrt. Škrty zásadního typu, ubrání moci státu, přidání opět moci jednotlivcům, jak občanům, tak firmám. Prostě vrátit se někde, co jsme chtěli v 90. letech, prostě tržní ekonomiku, kterou jsme pošlapali, potlačili, skarikovali a děláme to my, dělá to zásadním způsobem Evropská unie a celý Green Deal je naprosté pošlapání jaké, jako, jakéhokoliv fungování tržní ekonomiky. Vy taky, jo, když používáte první osobu množného čísla. Ano. Vy se cítíte také odpovědný za pošlapání. Ano, já jsem chtěl, nechtěl. To, já teda teď zrovna jsem křičel na, na Green Deal. Já nemyslím, já dostanu, že, jsem, já že, jsem udělal, že jsem udělal něco pro Green Dealovského ve vteřině svého života. To myslím, že, to myslím, že nikoliv. Ale já jsem dostal nedávno na takovém podobném vašem podcastu, nebo je to podcast tohleto, nebo já, já nevím, co to slovo znamená, takže třeba mě to objasníte. – Je to pořád, to je, jak jdou dopředu, technologie nové, tak... Uh... Se tomu začalo říkat podcast, já vím. protože nejdřív se to šíří na internetu a v těch aplikacích různých. Já jsem taky ještě z té pane, generace, co si četla papírové noviny. Až to dnes. A pak se to přetavuje do novinových článků a tak dále. Já, já tohle to všechno vím, ale já, když, se, nedo, když se nedobéřu, pod, vysvětlení. Teď jsem chtěl říct podstaty, ale to bych už to použil to já. slovo pod. Jako, když se nedoběžu vysvětlení, co to, či ono slovo znamená, tak já ho neumím používat. Někdo je schopen to tomu slovu vůbec nerozumět, ale přes toho nepřetržitě používat. To jako. No a já, který trošku umím anglicky, tak jako tuším, co třeba je, kde je slovo to cast a to podcast a já si to nedovedu prostě v hlavě srovnat. No, – Proto Takže... já tomu říkám pořád, ale tím já se vracím, no. <laughs> ale tím já se vracím zpátky, o čem jsme se bavili a to je ekonomický růst, respektive nerůst, co by potřeboval. Uh, jak, byste říkal, proškrtat, víte, ale v lidských dějinách se nikdo z krize neproškrtal. K čemu, že se neproškrtá? K růstu, protože jsou tady také keynesiánské recepty, které říkají, že státní investice nastartují růst, že přílišné restrikce to zaškrtí. No ne, tak... Ale možná tato tak vláda prvé... příliš škrtí. Nebo vy chcete, aby škrtila? ale to, to škrcení, je ta chyba? Škrcení, škrcení, není finanční. Přeci to škrcení, které u nás existuje, je škrcení mimofinanční. Prostě zákazy, příkazy, imperativy, povinné standardy, povinné věci, povinná procenta toho, onoho a tak dále. To jsou, to jsou škrtící mechanismy a naopak vláda se tomuhle tomu nesmyslným způsobem, nejenom naše vláda, abych byl spravedlivý, nesmyslným způsobem se vláda, si vláda myslí, že tohleto škrcení, že ona vyřeší tím, že bude mít měkké rozpočtové omezení neboli deficitní financování. Že když na to hodím peníze, tak to škrcení přestane. Nesmysl. Nesmysl. Když nás něco škrtí tady kolem krku, tak, tak, peníze nám v tu chvíli nepomohou. Mimochodem, když jsme u toho škrcení, nebo co, já jsem nedávno četl takovou velmi zajímavou, velmi zajímavý text jednoho známého amerického ekonoma John Cochran ze Stanfordské univerzity a on, on použil v rámci debaty o americké ekonomice, chraň Bůh, že by se zabýval naší ekonomikou, on použil, on použil docela pěkný příměr Gullivera. A toho obřího, mocného Gullivera přeci převázali těmi malými, slaboučkými provázky, z nich každý ten provázek, on, kdyby stál, tak by ho roztrhl a tak dále. No ale když jich je, když jich je potom, potom hodně, no tak toho obřího spoutali, toho Gullivera. No a tenhle ten John Cochrane takhle popisuje ta regulační exploze, která zasáhla nejen šílenou Evropu, ale samozřejmě neméně šílenou Ameriku. Tak tam regulační exploze prostě toho amerického Gullivera, tu americkou ekonomiku a společnost takhle převázala a zabalila. A v tom časopise, který jsem četl, byl, byl takový kras, strašně hezký nákres, jak ten Gulliver, Gulliver okay. leží a těma pro ho omotávají. No, takže já bych si tenhle příměr vypučil taky. Ano, my jsme, a to bych ne, netrudil, že jsme Gullivery naše země, ale prostě my jsme převázány těmi tisíci provázky a to, že na to budu Keynesiánsky a Staňurovsky a Jurečkovsky a já nevím, koho ještě jmenovat, No já myslím, že ostatní členové pěti koalice o ekonomii neví nic a k ekonomii nikdy nic neřekli a proto si myslí, že se může dít cokoliv a proto to neovlivňují. Od stanu jsem nikdy o ekonomice nic neslyšel, od TOP 09 taky ne, od pirátu už prostě vůbec ne. Takže proto jsem zmínil Stanjuru a aspoň Jurečka o těchto věcech mluvím. Mimo, tak mimo, jestli mimo, si toho někdo toho... myslí, že toho svázaného <coughs> Gullivera, když na to budou valit ty peníze, nebo, nebo teda možná polejvat, polejvat, těma penězma, že on přetrhá, přetrhá ty provázky, já myslím, že v žádném případě nepřetrhá. Jediným výsledkem toho polejvání těmi penízky a Gullivera nechat spoutaného, nebude ekonomický růst, že ten Gulliver se hýbat nebude, ale bude inflace. A tu jednu velkou její fázi už jsme, už jsme prožili a, a ne, ne, v iluzi, že ta inflace je zažehnána a že je definitivně out. Prostě, ano, jiný americký článek. Inflation is down, ale nikoliv out inflace klesla, ale nezmizela ze společnosti. Naše inflace, i když nás zmátlo číslo lednové inflace a umožnilo někomu plesat a tvářit se, že je všechno bezvadný, tak inflace je down, ale nikoli out. A to bych tady řekl také velmi důrazně. No tak to je zřejmé, protože 2,3% to bylo, že si dobře pamatuju, tak, protože to byla vyšší srovnávací základna, neznamená to zlevnění, ale že se méně zdražuje dvakrát zdražené. No jistě. To jsme se shodli takhle. Ne, souhlas, nebo co? No, a já k tomu si položit otázku. Ano. Vy jste měl, prostě předseda ODS, byla to vlajková loď toho, co vy říkáte. Volný trh, svobodný trh, pokud možno malé daně. Poznáváte ještě Svoji stranu odče zakladateli, nebo jak to vidíte vlastně? Já jsem sem nepřišel, abych nadával na ODS, ale nevěřím, že A já ji nepoznávám a prostě nemám s ní opravdu nic společného. A, a neříkám to nějak, nech, nechci provokovat tím a nechci. Ne, já vím, že v té ODS zůstali ještě lidé, kteří s tím začínali a, a neumí se rychle prekabátit, aby, aby odešli do nějaké jiné politické strany a, a jsou z toho smutní a, a každý takový šťouch i z mé strany je pro ně rána, rána do. do krvava nebo a tak dále. Čili já nechci to zesilovat. Prostě já s ODS nic společného nemám. A i když. Pan Staňura v té ODS už nějakou dobu byl, kdy já ještě tam byl. Pan Fiala nebyl, ten se stal předsedou ještě dřív, než se stal členem ODS, takže to je docela zajímavá, zajímavá kombinace. Takže ne, ani, ale nenuďte mě, abych říkal další, další ostrá slova. Nechci to dělat. Já bych si nedovoloval znutit nutit k ničemu, pane prezidente. Byl tady pan předseda Okamura, SPD, SPD a říkal, že SPD se spojilo se svobodnými, SPD se spojilo s Tricolorou, tam působil váš syn, možná ještě působí, už nepůsobí. A, a, že oni právě jim vychází, že berou ty tradiční staré voliče ODS. Myslíte si, že je to takhle reálné? A proč je to reálné? tak určitě, určitě někoho z zhrzených voličů, bývalých voličů, určitě, určitě SPD získává a může, může, získat, tak já nevím, jo, panu Okamorovi se neodvažuji nic říci, ale druhá osoba SPD, Radim Fiala, byl přeci dlouholetý dlouholetý ODS na Olomoucku, jestli se nemýlím, a, a kdyby nedošlo k jeho střetu s Ivanem Langrem, který tehdy vládl ODS na Olomoucku, tak by možná ten Radim Fiala v té ODS zůstal, takže potenciál něčeho takového tam asi je. Já myslím, že je lepší to dát Radimu Fialovi než Tanurovi ten hlas. Ale proč? No, protože ten, ten, ta stará, ta odez dnešní opravdu se stala víceméně prázdnou prounijní eh, progresivistickou stranou více a více a více, takže mě to mrzí, ale říkám, nemám, nemám důvod to analyzovat. Prostě eh, pojďme k panu Jurečkovi. Hmm. Přišel s reformou důchodů. Za prvé se zeptám: Myslíte si, že je to reforma? Za druhé, myslíte si, že je to správné? A za třetí, je to ekonomicky odůvodnitelné? Aby jsme chodili do důchodu později například? No tak mně už je asi 20 let předtím, než potom, než je rok odchodu do důchodu. A nedovedu si představit, že bych seděl doma a ráno jedu do práce každý den do kanceláře. Takže já nejsem ten správný člověk, který má na tohleto, na tohleto odpovídat. Nicméně. Nicméně, že je dosavadní systém důchodový u nás, penzijní, je u nás neudržitelný dlouhodobě. Jasné, v tom má pravdu každý analytik a, a pan Jurečka nepochybně s některými těmi lidmi o tom hovoří. Takže, že je potřeba udělat změnu, je naprosto jasné. Druhá jasná věc podle mého názoru je, že prostě nestačí změna parametrů. A parametrická změna je změna, že posunu rok odchodu o tolik, o tolik nebo něco takového. Já myslím, že takhle to prostě, takhle to, to je na chvíli odložení problému. To je krátkodobé uvolnění jednoho, jednoho, provázku toho Gullivera prostě, takže on třeba bude jednou rukou hýbat. Jo. To, to, určitě, to, určitě, možné je, ale, ale, není to řešením. Není to řešením, jenom, že narazíme na nějakou zeď o kousek, o kousek později. Nedovedu si představit, že by, že by toto změnilo principiálně dlouhodobou situaci. Já myslím, že fundamentální změna by směřovala k tomu, co jsem já se snažil obávat před čtvrtstoletím a kdyby kdyby, vy jste použil slovo sarajevský atentát, kdyby nedošlo k onomu sarajevskému atentátu a ta má tehdejší vláda ještě fungovala dále, tak já myslím, že bychom v tom udělali základní, zásadní kroky. Prostě je potřeba změnit způsob toho. Prostě jediným východiskem pro mě jsou individuální penzijní účty, Každého člověka a tam by se schromažďovaly peníze, které on platí za celý život na důchodové, důchodové pojištění. A, a člověk by s nima mohl manipulovat, člověk by se mohl o nich rozhodovat s těmito penězi, ale to zkrátkovitě říkám, to teď není, není to, to jenom, ano. chci říct si, že, že východi pro mě by východiskem bylo, že se člověk bude rozhodovat o svém odchodu do důchodu, že on si zavolá do té důchodové, cokoliv to bude, úřadovny či pojišťovny a řekne, tak teď, když skončím, kolik budu mít měsíční, měsíční to a dojde k závěru, no to je málo, tak to já ještě musím, musím pár let pracovat nebo už usoudí, že to je v pořádku a tak řekne, já teď končím. Čili já bych zrušil zrušil, ale to je, to by vyžadovalo Komplexní změnu a to nemá smysl teď vnucovat Jurečkovi, protože o to jemu teď nejde. Já bych zrušil vůbec rok odchodu do důchodu. Prostě ať si každý zápolí se svým důchodovým účtem a řekne: Já už z něj odcházím, já už z té práce odcházím a tak dále. Tudy bych hledal, psal jsem o tom před 25 lety, ale teď myslím, že tyto metody byly zavrhnuty. Takže nemám co jiného navrhovat. Jenom abych to vyjasnil. <těk> Takže myslíte, že by tedy ty prostředky, které stát daní na sociální pojištění, místo aby šly do rozpočtu, tak by šly do vyděleného fondu na důchody? To také samozřejmě, ale hlavně by každý ten účet byl toho člověka a on si s ním mohl prostě mohl rozhodovat, co s ním dělá. Ne, tak já si přesně možná otázku. My teď odvádíme průběžně sociální pojištění, do průběžného systému, že z těch našich odvodů se hradí momentální penze. Já se tam, tyto peníze, by tedy byly přímo, určeny, nechci říkat cizí slovo, dedikovaný, ale určeny jako pro toho člověka, plus byste mohl dávat třeba ze soukromého, co má navíc, takže by vlastně došlo ke ukončení průběžného systému tímto způsobem. Tak, ale já opakuju, pane direktore, pojďme si někdy domluvit debatu o důchodovém systému, ale ano, průběžný systém, když jste použil tenhle termín, má svá neřešitelná úskalí a já myslím, že v podstatě fatál, fundamentální změna by byla ho opustit. To, že se, no, pořád, byste... že se pořád řeší otázky, jak, jak hrát s odchodem do důchodu, prostě tudy cesta nevede. Kromě důchodové reformy se teď stalo velkým tématem ještě jedno téma. Otázka eura. To znamená, stanu dělal takovou partizánštinu trošku, podle ostatních koaličních partnerů neřekl to, ale zase Stan říká, že chtěl otevřít debatu o euru, že bychom ho konečně měli přijmout, že nám to nahradí kurzové rozdíly, že nám to pomůže ekonomicky a vlastně i sociálně a politicky budeme sedět u jednoho stolu v Bruselu. Tak zkus, jak to vidíte vy, pomůže nám to? Ne, tak já o euru jsem napsal spousty článků, zkus knihy, Prones projevu stokrát odpovídal na takovouhle otázku při podobných, podobných, diskuzích. Takže je strašně těžké je teď začít a jednou větou to vyřešit. Promiňte, pane to zkusím jinak. Váš názor obecně na euro, že jste v nesouhlasu známe. Myslíte si, že je pravý čas teď na politické scéně vlastně tuto otázku otevírat a proč? Tak, takhle možná otázka rozumnější, protože já myslím, že vyhození, vyzdvižení, nadhození tématu eura, jak od prezidenta, tak od ministra pro Evropu, pravděpodobně jsou ministři proti Evropě, teda, když máme jednoho pro Evropu, ale tak... Tak já myslím, že to je své vol, politická své vol, politická své vol rozčeř rozčeřit naše relativně klidné vody. Podívejte, u nás bylo před mnoha lety přijato, že každý rok Ministerstvo financí a, státní a, a Česká národní banka společně, ne protichudné polemické dokumenty. To ať se dohádají mezi sebou. Společně předloží vládě na konci roku rozsáhlý materiál, kde řeknou, jestli stojí za to se zabývat otázkou eura pro Českou republiku. Zodpovědně říkám, že jsem ty materiály studoval dlouhá léta, že i teď poslední, který připravilo Ministerstvo financí a Česká národní banka v prosinci, loňského roku odpovědělo vládě, není třeba se tím nějak se tím tématem věnovat. Nevím, jestli prezident republiky a zrovna tak, jestli ministr Dvořák tyto materiály četli. Čili v rozporu s tím, co jim řekl ministr financí a co jim řekl guvernér České národní banky, oni vystřelili tohleto téma, neboli Oni chtěli udělat politický. Pohyb, Oni chtěli rozčeřit tu vodu a nastolili toto téma. To je můj názor jedno, jednoznačný. Mohu hodiny kázat o tom, kdy je euro vhodné, nebo společná měna vhodná, kdy není a tak dále a tak dále. Ale jako deli o politický krok, tak myslím, že to je své vol zbytečný, který k něčemu nevede. To, že se koukneme každý den na na kurzový lístek a všimneme si, že kurz eura vůči koruně poklesl, čili zvýšil se nebo snížil, je prostě výraz ekonomické reality. Prostě ten kurz měny je nejvýznamnější cenou, kterou v ekonomice máme. Možná, že si někdo myslí, že nejvýznamnější cenou je cena chleba nebo cena piva pro někoho nebo, nebo cena já nevím, ne, já nevím čeho. Ale prostě měnový kurz je nejdůležitější, nejvýznamnější cenou, která v ekonomice všechno ovlivňuje. Prostě, která se netýká jednoho výrobku, ale týká se měny prostě. Takže hrát si s touto měnou je, je, chybné. Ekonomové od nepaměti, nepaměti, je to nejdelší téma v ekonomických dějinách. Diskutovali o tom, jestli má být pružný nebo flexibilní měnový kurz jestli má tedy být zafixovaný měnový kurz nebo měnový kurz, který se může, může pohybovat podle aby odrážel ekonomickou realitu. Hlavní téma ekonomie, bychle o tom napsané, myslím, že převažovalo evidentně mezi ekonomy, ne mezi pisálky o ekonomii. Mezi ekonomy evidentně převažoval názor, že flexibilní kurzy jsou správné, protože odrážejí realitu trhu vsunula se do toho debata o společné měně pro několik zemí vsunula se do toho jako subdebata té dlouhodobé zásadní debaty o fixním nebo flexibilním měnovém kurzu. No a v tu chvíli ekonomové začaly formulovat podmínky, za kterých má smysl, aby několik zemí společně si udělalo společnou, společnou měnu nebo, nebo na věky zafixovalo, zafixovalo kurz. To byla druhá veliká fáze v ekonomické teorii těch debat. Takže ekonomové naformulovali podmínky, kdyby se vyplatilo mít třeba pro dvě podobné ekonomiky. Možná si někdo pamatuje, že v ekonomice prostě minulého století, druhé poloviny století, byl velmi, byl identický kurz mezi, mezi Frankem belgickým a Frankem lucemburským, protože Lucemburg prkotinka malá, která stejně obklopena Belgií, to vůbec ničemu nevadilo, takže ty podmínky v obou těch zemích byly tak stejné, že to opravdu nevadilo. Oni si ponechali slovo belgický a lucemburský Frank, ale de facto zafixovali navzájem ten kurz, takže to bylo jako jedna měna. No, takže teď jde o to, které, pro které země je výhodné, pro kolik zemí je výhodné ten kurz takhle navzájem, navzájem, zafixovat. Legitimní empirická otázka, na které je možné mít různé názory. Já vím, že vy pocházíte z Řecka, takže já myslím, že vy víte, že, že prostě zafixovat měnový kurz mezi řeckou drachmou a německým, německou markou bylo naprostou hloupostí, které které Řecko si strašlivě odneslo v z té chvíli a pořád se s tím ještě potýká. Neboli není pravda, že se všechny země hodí do jednoho pytle, my, aby měli, aby měli jedno, jedno to. No a teď jsme u toho, jestli proto Česko je, je výhodné, abychom se do toho balíku s jinými zeměmi prostě dostali, nebo ne. Já jsem přesvědčen o tom, že je výhodou, že máme svou měnu a že je... To, že ta měna kolísá každý den, prostě když se podíváte do novin nebo kde to čtete, takže to je věc, kterou běru, z které bychom se neměli, neměli, prostě zbavovat. Není proto dnes ještě dostatečný důvod a řada zemí, která předčasně vstoupila do systému společné měny, toho evidentně lituje. Já to jenom doplním. Já jsem etnický, řekl ale narodil jsem se v Česku. Aby Takže si... vy nemáte ty patřičné řecké myšlení. No. Ne, tak samozřejmě mám, ale, ale jsem narozený tady. Tak jako ne. nebudeme slovíčka říct, pane ne, prezidente. Nejenom ne, ne, ne. ne jsem tě říct, že já osobně za největší problém eura například považuji, že to je unie monetární neboli měnová a nikoli fiskální. Takže pro ty deficitní státy je to nevýhodné a pro ty přebytkové je to výhodné. Přebytkovým stráží kurz, když o deficitním ho nedovoluje devalvovat. No dobře, ale. Pane redaktore, učebnicová ekonomická pravda je, že, že skutečně jedna věc je měnová unie a druhá věc je fiskální unie. A, a prostě řada politiků v Evropě si myslela, že je možné vytvořit měnovou unii bez ohledu na to, co se bude dít ve fiskálním, fiskálním světě. No a proto oni se teda zabývali tím, že, že hledali ty por mí que por mí en que takzvaně v ekonomické teorii je to the theory of optimal currency areas, neboli teorie optimálních měnových zón. A ta, ta, měnová zóna je optimální, neboli je výhodná pro tu i tu i onu zemi, aby se k ní přidali za určitých prostě podmínek. To v Evropě není a víme to všichni, že není. Některé země na to doplácejí, některé země na to nedoplácejí můžu dlouho kázat o, o těchto těch věcech, ale... Ne, na to nemáme čas, ale víme to obecně. E, pojďme rád, protože nás tlačí čas. Já bych se ještě rád dostal k zahraniční politice a novým subjektům na naší scéně. Takže začněme novými subjekty, protože volby parlamentní jsou za rohem a ty evropské už jsou ani ne za rohem, ale před rohem. Začněme u těch evropských. E... Já jsem z toho trošku zmat, Ne, nejsem z toho zmatený, na tomu. Nejsem, to jinak. Vím, kde stojí Piráti, kde stojí Stan. Vím, že to je to eurofederalismus. Vím, kde stojí Ano, že to je eurorealismus. Vím... Kežby. tak kežby. Vy mi to teď vysvětlíte za chvilku. Nevím, kde stojí teda ODS když má koalici spolu, to mi taky asi vysvětlíte. <rý> A tady máme ještě SPD pak nové subjekty, teď mě zajímalo, jakou mají šanci, anebo nejenom nové, ale mimo parlamentní. Počínaje komunisty Kateřiny Konečné, stačilo. Přes ČSSD až k projektu společně, že jdou motoristé Petra Macink, vašeho mluvčího s, s fanem Turkem. Tak o co jde? těchto eurovolbách, kde kdo stojí, koho vy byste volil a kde si myslíte, že stojí ODS? To je mě zajímalo moc teda. No ne, tak ODS bych v každém případě nevolil. ODS je nevolitelná. To, to můžeme použít tenhle ten termín. ODS je všechno. ODS říká, ale ne, Odez vůbec neříká o tomhle žádné věci, nevím. Četli jsme před 20 lety články nebo knížky, které o tom psal Petr Fiala a ty se, v těch se zdálo, že, že se na evropskou integraci dívám racionálně, už to absolutně opustil, čili Odes mě nesmiňujte, ne, ne nebo zmiňujte, ale já pouze... Já musím, je to vládní strana, ne, já prezidenta. pouze sdělím, že s politikou Odez i v této věci fatálně nesouhlasím. A jestli si lidé, Ale proč? jestli lidé, proč to mají takovou politiku? Nebo ne proč proč jen... takovou politiku a prostě nesouhlasíte? No ODS se stala víceméně eurofederalistickou stranou, když to bude, až sem přijde nějaký zástupce, tak to bude vehementně prostě popírat, ale tím, co opravdu dělají, jsou stranou, která je na výsost na výsost evropskou, evropskou stranou. Nevím, má nemá cenu to eh, roztahovat to, že se spojila, ať se dušovali, že ne, ale mně to je jedno. To vypadá, že bych jako bojoval za něco, že proti tomu, že něco dělá špatně, fakt nebojuje. To, to by pořád implikovalo, že, že jako jí tady v dušičce mám a, a, a chci s ní zápolit. Já s ní opravdu nezápolím, pane redaktore. Ne, opravdu není, není nevidím šanci, že by se v ní něco mohlo udát, takže pro mě, pro mě je to pasé projekt. Jo. Ale tím, že se spojili do té e, trojko spolu, no tak, tak tím jasně dali najevo, že jim o žádný prosazení svého konkrétního názoru proti eurofanatické TOP 09 a euro lidovecky nedefinované KDU ČSL, no tak tím, že se s tím spojili, no tak, tak řekli, něco, řekli něco zásadního o sobě. A, a to, co řekl, je jenom pro mě potvrzení toho, co už na ODS vidím dlouhou dobu, neboli já s ní fakt nezápolím. To už jsem dlouho někde nemusel odpovídat o ODS tolik otázek. –Ale vy jste otec zakladatel mm -hmm. a už z hlediska tradice samozřejmě budoucnost, současnost i minulost ODS nás zajímá logicky. Mm -hmm. e, pojďme k těm prostorům napravo, nalevo. levo. Mm -hmm. Abych se vás nakonec mohl zeptat, koho budete volit, ale nejdřív zkusme tu šanci napravo a nalevo. Případně nové subjekty nějaké. No tak já nebudu vám určitě říkat. Máme pořád ještě ještě nemáme korespondenční volbu, tak z toho plyne, že volby jsou tajné. V momentu, až bude korespondenční volba, tak tajnost voleb skončí a tím pádem, tím pádem můžeme o tom mluvit v jiné rovině, ale pořád ještě to nemáme. Tak není důvod, abych vám říkal, koho, koho budu volit. Já mám pocit, že. Náš fatální problém, jak se pohybovat v evropské integraci, ne v Evropě, já striktně rozlišu Evropu od evropského integračního procesu, to jsou, to jsou dvě věci. EU versus Evropa, to je, to je něco úplně, úplně jiného. Takže já nevím, ten evropský problém nás, podle mého názoru, v těchto volbách nebude. Na Nebude nastolen, žádná strana ho nevypointuje, žádná strana ho, ho nevyhrotí, takže ty volby budou takové v podstatě, v podstatě o ničem, jenom se budou strany předhánět, kdo řekne víc politicky korektních nebo naopak politicky nekorektních výroků. No tak v čem je ten, co by měl být, jak vy říkáte, vypointován, ten hlavní bod? No, nakolik je? Nakolik je zvrat evropského integračního procesu z něco, co já při absenci přesnějšího slova říkám, evropská skutečně integrace k unifikaci? To, co se stalo jak Maastrichtskou, tak zejména Lisabonskou smlouvou. Já vidím osudovost tohoto tohoto kroku, tohoto převtělení integrace v unifikaci. A to je vyostření a vypointování evropského problému. Přejeme si integraci neboli maximální otevřenost, maximální spolupráci, maximální férové vztahy, maximální těsné vztahy nebo si přejeme unifikovat nás a udělat nás guberní jednoho bruselského centra. Takže o tom je evropský problém naší země, a zejména všech zemí, ale zejména naší, jako relativně malé a málo vlivné evropské země. O tom je evropský problém, jestli integrace ano, a na to já odpovídám ano, unifikace na to odpovídám ne, a proto jsem se také tak bránil jako poslední v Evropě podepsat jako prezident Lisabonskou smlouvu, která tomu všemu dala poslední hřebíček do rakve. Ale podepsal. Ale dala. To, to. Poslední věc. Jak začínáme pořád, vždy okončíme stejnou otázkou. Všech hostů, ať už z vládních stran nebo nevládních, nebo stěných hostů, kteří již nejsou v aktivní politice ve smyslu účasti na vládě či opozici, se ptáme na následující a snažím se to vyzkoumat máte pocit, že máme skutečnou svobodu slova a co si myslíte obojí s dezinformacemi a jak vnímáte proměny této otázky? Slovo desinformace neznám, neuznávám, považuji ho za nesmysl a vůbec vymezovat se k němu je, je... To prostě někdo má pocit, že smí definovat, co je správná informace a všechno ostatní je desinformace. Takže pro mě toto slovo vůbec nepadá v úvahu, aby ho použít, ale svoboda slova sen nás po listopadu 89 a v podstatě jsme první éru, první nejméně půlku toho období od toho listopadu 80. svobodě slova prožívali. Ale nyní jí ubývá té svobody slova a já myslím, že se vracíme strašně, strašně daleko. Už jsou zase za výroky některé lidé zbavování svých, svých postů, zbavování, zbavování svých pozit v těch či o něch sférách. Už studenti mají problém, aby byli přijati tam či onde. Čili já myslím, že jsme ve svobodě slova vrátili hodně, hodně zpátky a jestli někdo považuje ten výrok, který teď řeknu, nebo bude považovat ten výrok, který teď řeknu za nadsazený, tak já ho připustím, že říkám varovně, ale myslím, že má mnoho svého obsahu. Já myslím, že svoboda slova v tom klasickém slova smyslu v dnešní době u nás a v Evropské unii už se začíná blížit tomu, co jsme prožívali v závěru v závěru komunismu. Ne, co jsme prožívali v 50. letech, to potom vůbec nemůže být, nemůže být řeči, ale, ale míra míra toho, co se děje s našimi dětmi ve školách, co se, co se, děje prostě v tom, co se smí, nesmí, co si neodvažuje sebecenzura člověka, opatrnost, aby nebyl označen za to, aby mu to nepoškodilo. Už zase, že rodiče říkají tohle, neříkej ve škole. To já myslím, že už se začíná blížit tomu měkkému, úplně závěrečnému komunismu. Já vám děkuji, že jste za námi přišel, pane prezidente, a přeji vám vše dobré. Děkuji pěkně, já vám taky. Naschledanou. Naschledanou.